Zveme vás na pohádku pro rodiče a děti, které mají pro strach uděláno. Čáry máry, já je rovnou začaruju. Králík z nich udělá! Teta, tak toho nepovídejte, nemohu se dočkat. Měla jsem jít vařit oběd, ten však musí počkat. Poslouchej, co povídali sousedi. Viděli tu běžet čerta. Kam se schoval, nevědí. A teta, to já vím, běžel tudy za humna. Čeká tam na něj vládkyně pekel, čertice, babuna. Ťapínko, tak ťapínko. Proč mi zase voláš? A nenadávej mi ťapko, ťapínko, když víš, že jsem zlý loupežník ťapka. Postrach lesů a hor, obrovský jsem to tvoj. Pěkná šlupka. To jsem se ale leknul a jsem si z toho úplně leknul. A jak tě znám, ty starý trumbero? Ty jsi jí to dovolil, že jo? No jo, ale pak přiskočil Vašík a řval na mě, zmiz! Já jsem, nezmizím, Víc jsi jak za groš kudla, ta koza je těžká, co pak si myslíš, že ji udržíš? Aha, ty jsi tak chytrý. Vašiku! Áňo! To mi to sluší. Učej hrubu! Tak pojď, Bertíku, a vytři se mnou. O hloupém čertovi. Premiéra 1. října na Podještěckých divadelních slavnostech.